Takže dámy a pánové, vážení přátelé, tak musím říct, že pro mě bylo velmi informativní poslouchat inženýra Líhu o tom, jak šel život, že jsem se dověděl mnoho zajímavého, co jsem ani netušil. Já bych ještě, jak inženýr Líha vzpomínal na doktora Kasala, tak považuji za nutné vzpomenout na doktora Kotěšovce, který byl okresním hygienikem v Teplicích. V Mostě to byl doktor Švec a krajským hygienikem v té době byl doktor docent Tichý. A chtěl bych říct, že když na to vzpomínám, což považuji za smutnou ironii osudu, že tito hygienici před listopadem se snažili pro ty lidi něco udělat a že to výrazně je v kontrastu se současnou situací v hygienické službě u nás, která se víceméně posledních 15 let, nebo možná už je to díl, lehce rozkládá a já mám pocit, že si hlavně drží židle. Takže teď díky koronaviru se zjistilo, že přece jenom ta hygienická služba je důležitá, ale bohužel tam chybí řada lidí, která by se těm problémům mohla věnovat. Já bych jenom tady připomněl, jaká byla vlastně ta situace v roce 90, že prakticky 50% zdrojů emisí v celém Československu bylo v oblasti severočeského kraje. A jeden z těch důvodů byla ropná krize, která byla tenkrát kolem roku 74, kdy se začaly stavět tepelné elektrárny v této oblasti právě díky povrchovým dolům. My jsme v té době, protože já do té doby jsem pracoval zejména na myších, tak jsem si říkal, že by bylo zajímavé zjistit, jestli to, co myslíme experimentálně, jak to odpovídá na lidech, a proto jsme se začali věnovat Ústí nad Labem jako jednomu z center chemického průmyslu. A vidíte, že ty první výsledky, tohle byly výsledky pro Prahu 10 a tohle pro Ústí nad Labem, že se tam prokazoval prakticky dvojnásobný výskyt vrozených vývojových vad u dětí, přičemž pokud se ta populace v Ústí rozdělili na to, kdo pracoval ve spolku a zbytek, taky mezi nimi byly výrazný rozdíly. No a pak jsme to ještě dále sledovali v té době, musím, jak inženýr Jiří vzpomínal na Děčín, tak v té době se Děčín považoval za velmi čistou v oblast, kam jezdili třeba děti z Prahy na školy v přírodě. Nicméně potom náhle díky tomu rostoucímu znečištění vidíte, že i v čistém Děčíně to množství vývojových vad se výrazně zvýšilo a taky se ještě více zvýšilo Ústí nad Labem. My jsme potom na výzkumném ústavu psychiatrickým jsme pokračovali v těchto analýzách, protože jsem se domníval, že pokud lidi v oblasti, která je takhle zatížená, dostávají v průběhu těhotenství různé léky, takže na to můžou reagovat jiným způsobem, než tam, kde je čisto. A tady vidíte, když se srovnával okres Teplice, Ústí a Jablonec, tady bohužel díky těm obrázkům ten Jablonec nevidíte, ale tam se tenkrát začalo zhoršovat ovzduší díky Polsku, že prakticky trvale ty vrozené vývojové vady tam byly dvojnásobně vyšší než v České republice. Podobně to bylo i u výskytem dětí s nízkou porodní váhou, kterých se rodilo taky asi dvakrát více než v České republice. To, že se vám narodí dítě s nízkou porodní váhou, to se považuje za funkční nedostatečnost. A teprve a posléze se začalo diskutovat, že ty důsledky jsou nejenom v tom, že tyto děti třeba trpí vyšší nemocností, ale když tito jedinci dosáhnou, tak řekl bych, vyššího středního věku, tak někdy kolem 50 let,
takže se u nich začíná projevovat zvýšený výskyt kardiovaskulárních chorob, diabetu druhého stupně a teď se taky uvažuje případně i otázka Alzheimera. Jedna z toho, co si lidi všímali, bylo, že střední délka života v Teplicích ve srovnání s Českou republikou, jak u mužů, tak u žen, byla kratší minimálně o 2 roky. A zejména, jak inženýr Říha vzpomínal na ty demonstrace kvůli znečištění ovzduší před listopadem, zejména u dětí předškolního věku vidíte, že onemocnění dýchacích cest bylo v panevních okresech 6x vyšší než v České republice. U dětí potom do 15 let to bylo jenom 3x a stejně tak máte i zvýšený výskyt dětí s duševními poruchami asi 2x v obou těch skupinách. Jo. Čili, že opravdu se jedná o velmi zatíženou populaci. A tohle všechno se stalo, řekl bych, podkladem, že česká vláda přijala koncem roku 1990 výzkumný program, který měl analyzovat, jaký je vliv znečištěného ovzduší na zdravotní stav populace. Jako modelový okres byl vybrán okres Teplice a jako kontrolní okres Prachatice. Z historického hlediska bych řekl, že ten byl připravován, to byla zvláštní shoda náhod, že někdy v lednu roku 90 si vzpomínám, jak jsem ve večerních hodinách byl na návštěvě u inženýra Vavrouška, ještě než byl jmenovaný ministrem a bavili jsme se o tom, jak by bylo vhodné něco takového udělat. Další příznivou situací bylo, že od počátku, prakticky od února 90, to začalo být připravováno ve spolupráci s Environmental Protection Agency Spojených států, protože doktorka Lutas ta jsem přijela už v únoru roku 90, a tak jsme to chystali. No a musím říct, že jsme proto našli velké pochopení na Ministerstvu životního prostředí, kde byl teda jednak profesor Moldán a zejména inženýr Říha, s kterým jsem vždycky různý ty problémy diskutoval. Já bych tady ani tak moc nerozebíral ty jednotlivé věci. Ještě bych měl zmínit jednu věc, že co bylo velmi důležité, když jsem se zmínil o té Environmental Protection Agency, tak oni analyzovali, jaké jsou to zdroje, které za to znečištění ovzduší mohou. A jak kdo z vás je z těch severních Čech, tak si možná pamatuje, že všichni si mysleli, že za to můžou ty tepelné elektrárny. Nicméně Američani zjistili, že to tak není, že prakticky za 70% toho znečištění, pokud není teda inverze, můžou lokální topeniště, které spalují to hnědé uhlí z povrchových dolů. A to se stalo důvodem, proč česká vláda v koncem roku 1994 přijala program, kdy uvolnila 6,2 miliardy korun právě na zlepšení kvality ovzduší v pánevních okresech. A zejména to znamenalo na převedení lokálních topenišť na zemní plyn. A tím se ta kvalita ovzduší tam opravdu výrazně zlepšila. Taky došlo k zlepšení technologií v těch tepelných elektrárnách. A doktor Kotěšovec potom počítal, jak se tyto změny projevily na úmrtnosti populace, když srovnával rok 82 až 94 a 95 až 2004 a spočítal, že díky těmto opatřením, která se tam udělala, zemřelo za těch 10 let o 1950 mužů a 900, teď už si nepamatuji, jestli 20 nebo 30 žen, méně, než kdyby se ty opatření nedělali. Takže jsem si myslel, že ty peníze byly vhodně investovány. Když se podíváte, jak je to se střední délkou života při narození, tak je smutnou skutečností ta červená čára je průměr České republiky.
to, co je fialový, je Ústecký kraj, to modrý jsou Teplice. A vidíte, že málem jak když střihnete, že od toho roku 1990, byť se tam ta situace výrazně zlepšila z hlediska znečištění ovzduší. Takže prakticky ten rozdíl dva roky u mužů stále přetrvává a stejná situace, že střední délka života žen je kratší taky o dva roky, než je průměr České republiky. Takže to si myslím, že to prokazuje, že skutečně ta populace je dlouhodobě sesjednává poškozenou populaci. Ta žlutá, pardon, jak se můžu dostat zpátky? Jo, tak to jsem se. No, ta žlutá křivka odpovídá Praze, a která, kde naopak ten průměrná délka, jak u mužů, tak u žen, můžete mi dát ještě pány? No, která se spojována s tím jednak z hlediska složení populace, ale zejména i lepší dostupnosti zdravotní péče. A ta zelená, to jsou jihomoravský kraj. To světle modré je Moravskoslezský kraj a tady je právě zásadní rozdíl, že v poslední době v Moravskoslezském kraji máte zkrácení asi taky o ty dva roky, ale u žen ty jsou na úrovni České republiky, jo, takže to, co si vypovídá i o jednak o té velké pracovní zátěži, když je člověk horník, co to znamená, a i o životosprávě pánů v Moravskoslezském kraji. Prosím vás, tohle se, takhle se to rozdělit nedá z toho prostého důvodu, že když vy umřete, tak obvykle není udáváno, jestli jste kouřil nebo nekouřil, protože občas se to už taky nedá zjistit. No a teď bych vám tadyhle vám ukazuju studii, kdy jsme dělali novorozence, kteří se narodili v letech 2018-19 v Českých Budějovicích a v Mostě. Musím říct, že jsme s překvapením zjistili, že dneska z hlediska zátěže benzpirenem, koncentrace benzpirenu v Mostě jsou na úrovni Českých Budějovic, to znamená trochu méně než 1,5 nanogramu na metr krychlový roční průměr. Ale zvláštní na tom je to, že jak v létě, tak v zimě tady vidíte, v těch Českých Budějovicích, že prakticky tady žádný rozdíly nemám. Ale že v tom Mostě i při stejné zátěži koncentrace polycyklických aromatických uhlovodíků v moči novorozenců i v létě jsou skoro dvojnásobně vyšší než v těch Českých Budějovicích a v zimních měsících ještě dále. Jo. Čili tohle to naznačuje, že asi možná díky té zátěži, která tam je, takže i ten metabolismus je jiný. A že to může být zátěž, kterou prodělali rodiče těch novorozenců. No a teď se dostávám k tomu, co si o tom máme myslet. Tak jednak jsme zjistili v průběhu teplického programu, že ty koncentrace benzpirenu v ovzduší vyšší než necelý 3 nanogramy v prvním měsíci těhotenství zvyšují výskyt nitroděložní růstové retardace a nízké porodní váhy. Důsledkem je ve vyšším středním věku, jak jsem se zmiňoval, zvýšený výskyt kardiovaskulárních nemocností a diabetu druhého stupně. Dále byl prokázán vliv znečištěného ovzduší na kvalitu spermí, kdy se zvyšuje fragmentace DNA ve spermích a tím se snižuje schopnost těch spermí k oplodnění. Tady bych se jako ta práce na těch těhotných, to byla vůbec první taková práce, která prokazovala vliv znečištěného ovzduší na nitroděložní růstovou retardaci. Stejně tak profesor Rubeš, který se tam opakovaně věnoval, teda velký skupině lidí, která byla opakovaně vyšetřována, tak to byla zase první práce o vlivu znečištěného ovzduší na kvalitu spermí, takže bohužel byť nás to netěší, v některých věcech díky Teplicům máme tedy jisté priority. Dále byly taky prokázány, protože se taky hodnotilo změny
u dětí od druhé do sedmé třídy, že se zjišťovaly změny chování a poruchy učení u dětí z pánevých okresů. A dále, jak už jsem se zmiňoval, je trvalé zkrácení střední délky života mužů žen v pánevních okresech o 2 roky. Teď, jaký jsou možnosti řešení? Domnívám se, že by se měly provést studie, jak se zlepšení znečištění zemního ovzduší pozitivně projevuje v ukazatelích zdravotního stavu. Dále by se mělo zjistit, jaká je současná zátěž z jednotlivých zdrojů, ať už se jedná o tepelnou energetiku, zdroje, průmysl, lokální topeniště, těžba, doprava. Dále, jaké jsou psychosociální, socioekonomické, profesionální a demografické podmínky ovlivňující zdravotní stav populace. Proč je incidence onemocnění a úmrtnosti nejvyšší v okresech Most a Teplice? A dále by měly být zajištěny studie respirační funkce u dětí, neuropsychické funkce u dětí, genetická zátěž u novorozenců, jak je to s kvalitou spermí, s vývojem úmrtnosti, potom jaké jsou demografické, ekonomické a sociální dopady vlivu prostředí na zdraví. My jsme se už před časem, což je teda nejméně 5 let, snažili navrhnout na Radě vlády pro udržitelný rozvoj něco, čemu se říkalo program Teplice 2. Diskutovalo se to tam skoro 2 roky. Nakonec to dopadlo tak, že se to všem strašně líbilo, akorát na to nebyli drobní. Diskutovalo se to, abyste věděli, že to bylo na vysoký úrovni, třeba opakovaně s předsedou vlády. A nicméně jedna z věcí, která se dělá na pracovišti inženýra Dlouhého, jsou právě ta otázka těch ekonomických dopadů, jak to je, o co jsme se snažili s Milanem Šťastným, aby tam bylo taky, protože si myslím, že právě takovýhle výsledky by prokázaly, že různý šťastný nápady třeba na prolomení limitu, jo, co to vlastně znamená z hlediska poškození zdravotního stavu. A ironii osudu je, to bych ještě přidal. Víte o tom, že česká vláda uvolnila nedávno asi 6 miliard právě na zlepšení podmínek v těch 3 rizikových krajích, v Karlovarském, Ústeckém, Moravskoslezském. Když se ta věc asi před víc než rokem diskutovala na krajském úřadě, takže by se měla věnovat nějaká pozornost zdravotního stavu populace, která tam je, tak to je teda ani bohužel nenapadlo. Takže jaké doporučení? Je potřeba si uvědomit, že po roce 2020, což je shodou okolností rok, kde se momentálně nacházíme, tak je potřeba očekávat zvýšený výskyt kardiovaskulárních onemocnění a diabetu 2. stupně u jedinců starších 50 let. A proto by měl být připraven preventivní program, aby se praktičtí lékaři zaměřili na četnější výskyt a včasný záchyt těchto onemocnění. Tak to už začíná. Dále by měla být zajištěna kohortová studie obyvatel Ústeckého kraje, která by měla dlouhodobě sledovat změny zdravotního a socioekonomického stavu a zachytit jeho případné zlepšování. Předpokládané genetické poškození přenášené do dalších generací by mělo být ověřeno na novorozencích s použitím molekulárně epidemiologických metod. A zcela zásadní je si uvědomit, že přes dosavadní úsilí o zlepšení stavu životního prostředí trvá poškození populace pánevních okresů a tím i dluh naší společnosti vůči zde žijící a pracující populace. Takže děkuji.